Dámy a pánové, zdraví vás Diego.cz a dnes se podíváme na známou hru The Sims 3. The Sims 3 jsem si pořídil nedávno s datadiskami s názvem... co tu máme za datadisky? Cestovní horečka, luxusní bydlení, povolání snu, naplný plyn, posetnění, zahradní majda nemáme, hrátky osudu, moje městečko, domácí mazlíčci, přepichová ložnice kolekce, showtime, sladké radosti ketopery nemáme, diesel kolekce taky ne, obludárium taky nemáme a v poslední řadě tu vlastním roční období. Roční období se mi zdá zatím z těch datadisků fakt nejlepší, protože kdo by nechtěl mít zimu, léto a podzim The Sims 3. Tak a nyní jsem se rozhodl, že natočím pár videí ze hry The Sims. Takže nebudeme se tady zdržovat a rovnou na to vlítnem. Tak jsme zpátky a zde je má rodina, kterou vlastním. Jmenuje se rodina Bobových. Máme tu Krise, Anu, Sama, Pejska nebo Fenu? Je to Pejsek. Boba? Ano, a zde vidíte z prvních lagů, teda už hra neví. Jo, je to Ken? Kety. Oh. Jak to, že má chřipku? To by nemělo. Neměl by mít chřipku. Proč furt čte? To už mě nehorázně štve. On furt čte. Místo, aby se věnoval herectví, tak furt čte. Bože. To chce batoleti. Co by potřeboval? Potřeboval by společnost. OK, tak mu se vědomí. Kde je ona? Co jsem myslel, že tady spí, to je pes. Kde je kočka? To je kočka, jak tady spí. Tak, jo. Přestaň si číst a sedět a... Jako kdybych to neříkal. Takže přebalit. Přebalit. Ono by mu to v podstatě mělo... dát láhev. Ajajajajajaj, ne. Počkej. Přesně. Ještě si pokusím pohrát, aby měl radost. Jak chápe, to je strašný. Kočka taky chrápe. Pes tam taky chrápe. Proč on nechrápe? On nechrápe, protože on je vlastně nechal. Tak. Ještě jsem vám chtěl ukázat. V možnostech je... Tady, roční období si zde můžete nastavit, jaký chcete mít. Jestli chcete mít léto, zimu, podzim, jaro. A kolik dní. Jak dlouho by mělo vlastně to roční období trvat? Ta roční období, no, vlastně jo. Jo, roční období. Teplota mám na Celsia a můžete si zde povolené počasí, můžete zde kroupit, deště, sníh, mlhu. A to mám všechno, že? A tam si ještě můžete nastavit spoustu věcí. Nevadí. Proč se ten pes máčí? On se tam podělal, že jo? Tyho, ježišmarja, přestaň ho tahat a jdu ho do té poštílky. Co mu chybí? No jít jsem to říkal, že ho přebal, ne? Protože nepřebal. Vyměníčka na upíně, samozřejmě. Tak mu to vymění. Teď ho vrát do postýlky a běž taky spínkat, protože máš zítra těžký den. Moment, ještě řeknu, že zítra jdeš do práce. Jdeš zítra do práce, až večka teď jdeš do práce. Ty potřebuješ chlapíku, takže se nejdřív najíš. Sní zbytky, hoho. Tak jo, sní zbytky. Tak to se dojdeš na záchod. Ty ruce. Půjdeš ke mně. Tam já tu rodinu neznám, ale... Tam by měli mít auto, ne? To je hrozný, jak se laguje. Nelaguje se hra, laguje se ten engine. Alias the engine.
On měl takovou dobrou práci a ho vyhodili. Ano. Paření. A ona už by měla 7 level. To je to docela rychle stoupání. No, asi má taky hlad, takže ji asi probudíme, aby se napapala a neměla stresy jako většinou. Dát si s ní zbytky. Musíme to dojít, že? Tak, ty jdeš spát. Ho, to se mě takový, co to bylo? Oh, lampa. To se mě takový. Minus 4. Za 5 dní bude zima, takže si můžeme. Jo, to se mi nehorázně líbí. V The Sims 3, když bylo novoroční období, tak tam bylo jenom zima a tak, že jo. No ale tady se slaví i svátky americký, jako je Halloween a Velikonoce, což jsou i tady. Ale hrozně se mi líbí, že jo. Když to nějak předvedu. Ne, nechci se projednout. O, oh, ty zamržený okna, to se mi, to je fakt pěkný. Máčknu. Vánoční osvětlení domů. Takže by mělo být teoreticky. Teoreticky by to mělo být to. Chci vidět střechu. Tak. Nic moc dům, no tak. Neměl jsem peníze na něco. Pěknýho. Postavil jsem si takový menší bungalovík. Ještě se mohli přidat topení, ale to už snad bude v 10.4. Ano, na internetu se spekuluje o tom, že už by mělo být v roku 2014 na nových konzolích vydáno The Sims 4, ale jeho obrovský potenciál by měl být, že neměl by potřebovat žádný datadisk. Mělo by už být všechno ve hře, jako tohle to všechno. Pár datadisku by mělo být. Co to povídáš? Může neskočit. Čekaj, tamhle, pes. Kočka. Ještě řekli, že jdeš do postele a... No, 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 ne, ne. Dobře, no, lehni si mu na špinavý prádlo. Nebudeš očichávat, paníčku. Furt očichávat. Co moje? Nespínka, takže... Mělo bys mít... Prosím tě, máš už kočku kolik let? Nevím, kolik let máš kočku. To se ti jako líbí, jo? Nechat se očichávat od kočičky, no dobrá. Menší lagy? To spravíme. Uděláme jednodušší. Tak, to kouzlo jsme udělali a to... Nebylo nějak moc těžký, bylo to jenom, že mám vypnout to rentlo. Už by to mělo být bez lagu. Ničení, cože? Kost, super, takže bys... Přestaň spát. Vzít si hračky. Blbost, tady máš hračky. Takže šla ta kočka. Co to pro boha děláš? Cože? Moment. Podívat se z okna? No jasný. Tyhle ty pse. Trochu to zrychlíme, ale měl bych přes taky klábosit. Potom si budu muset znovu pokusit o další dítě, protože si chci... Na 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 na, co je kočko, co je. Probudit Simíka. Proč ho chceš budit? Proč ho probudil? Možná kvůli dítěti? Ale ona má plnou energie, ona by měla stávat. To si děláš srandu, že ta kočka probudila všechny. Fringo! Mika! Přesně, vyhotí. Mm-mm.
To si děláš srandu, že je těhotná. Už, už. Předtím jsem se pokoušel o dítě někde tady, už nevím kde. Moment. Přebalit. Přebalit to nechybí, to nechybí. Přebalit ne, dej mu... Jídrž. Krát lahev. Hrát si. To jsou ty lagy, o kterých mluvím. Ono jde taky o to, že já mám každý data disk napečovaný jinak. Aha. Moment. Ještě tu mám 3, 6, 9, 12, 18, 24, 30. Přes 30. Přes 30 sbírků. Každá ta sbírka je vlastně tady rozmístěna po celém baráku. A navíc ještě, když mám sousedy, kteří jsou tak blbí a všechno kupujou. Kupujou. Tam taky něco mají novýho. Hlavně ve městě jsou taky nějaký nový komplex, takže... Celý to nějak nevyhovuje. Je pes? Počkej, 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 co je zpět? Moment. Se bude háso. Jít se projít do... Plážovýho mola. OK. No, to dítě hezky pošne, aby se tahalo sebou ty... Co moc jsou zimě. Zimě. Jo, 18 stupňů, tak to dneska není taková zimě. Potom se koukám na počasí. Susu, vás ke gano to? Funíbí. Ty vole, všichni se cpete do těch dveří, že? O, oh, pro ní už je nějaký jako cool auto. Pá to jako Volvo. Tyhle ten pes... What the fuck? Moment. Co to kurňa... Doufám, že jsem zavolal chůvu. Nechtěl bych, aby moje dítě tam blrečelo. Chůvo. Ano, o tomhle to přesně mluvím. Proč tu nemám žádný nábytek? Někdo mě vykrad. No konečně. Počkat, někdo přišel. What the fuck, chodící bublina. To je ta chůva? Taková puberťačka, cože? No, ale to je to. Jestli je to trochu psychopat. Jdeme si hrát s kočkou. Očichat ruku? Ani... Dobrý nápad. Spořádáme party. Kde je ten pes? To si děláš srandu, že běží. Takový tulák. Oh my god. On se ztratil. To je blbec. Pojď sem. Vyšší plat? Běž sem. Ale ty ne, ty pojď sem. Cože? Žvíkat? Nebudeš žvíkat nikomu? Ty. Ne, automaticky dáme. Běžet. Super. Oh, tak to je ono, proč jsem si ten tady stáhl. Bože, ten chlápek musí být nesmírně bohatý, když má takový auto a tolik koní. Co ty už jsme jedno toho koně zabavili? Jo, ty divoký kůň. Moment. Nebudu kuchař. Už jste mě jedno vyhodili a... Nechtěl bych mít koně.
Cože? Jak se hrejpe v té zahrádce? Dobrý nápad, aby jsme vám ukázali nějaký koně, tak psa pošleme domů. Kde je ten pes? Moment. Řekni. Moment. Čapni psa. Vykoupat, naučit lovit, jít domů. Půjdeme se psem domů, protože nám utek a je nezodpovědný, takže si nezaslouží být na pláži. Co? Hezky. Jak se nechá vidět, ne, úplně borec. Tyhle, dítě, neřvi. Co to je za chůvu, když ona si hraje s kočkou? Všechno jí vadí, jestli se ti nelíbí můj barák, tak to klidně nebuď. Bože, to jsou děti, teda to jsou chůvy v dnešní době. Matka si nemůže ani vyjít ven s vlastním psem. Ou, tak to byl nehorázný. On už má hlad. Nemusí se s tím psem furt někde ukazovat. Víš co? Kašli na to. A je domů. Je domů ve svý káře. No. Počkej pse, kam jdeš? Nastup se k ní. To je debil. Jít sem? Kam jdeš? Ne, aby si šel koupat nějaký cizí lavičky, víš jak to dopadlo minulé. To jsem platil pokutu. A ona už je doma? Cože? Tolik a za nic. Oh můj bože. Počkej. Co je malý můj? Společnost mu chybí. A ona si jde s ním pochovačky. Ať nemluví s tím obchod jako... Kde je mu práce? Vypadá to, že mu povíšej. Nepovídej. Kdyby bylo víc jak hlavní scénarista. Co může být jako... Absolvent umělecké školy. A ona by měla být... Měla meditovat spíš. Aby splnil tu ambici, že se chce stát celoživotní přání. Smík Jana je mistrní bojových umění, takže se přestane tady... Kde ten pes? Už je někde tady. Už jde. Je nešťastný. Děkuji, že jste shlédli toto video a příště se uvidíme u dalšího partu tohoto dílu. Zatím se mějte a děkuji za lajky a různé příspěvky. Tak zatím ahoj. Čus.